Já jsem Zdravko Krstanov a tohle je Closer, náš pořad, kde spovídáme tuzemské miliardáře a osoby miliardářům blízké. Jednou z nich je nepochybně Radek Pokorný. Jeden z nejvíce prominentních českých advokátů se znal s Petrem Kelnerem, zdal se se Zdenkem Bakalou a dlouhodobě zastupoval například Agrofert André Babiše. Radek Pokorný se byl zkrátka vždy zvyklý pohybovat v těch nejvyšších patrech, ať už šlo o politiku nebo o biznis. Tento mimořádně zajímavý a vydatný rozhovor výjimečně odemykáme, a to u příležitosti blížícího se eventu trochu Fany, trochu many. Ten se uskuteční už 11.4. v Lobkovickém paláci a máme line-up, na který jen tak nezapomenete. Přijde Honza Bárta, přijde Jakub Čanda, přijde Pavel Mucha a právě i Radek Pokorný. Těším se na vás 11.4. a sledujte Closer, protože Closer je blíž. Prominentní advokát, který se už tři dekády drží na špičce advokacie v Česku. Z nejbohatších Čechů spolupracoval téměř se všemi. Byl u velkých dílů Česu a dalších velkých firm. Dlouhodobě poukazuje na to, že se z advokacie stává komodita, má rád trendy, léta jezdí Teslou a není si jistý světlou budoucností Česka. Dalším hostem našeho pořadu Closer je Radek Pokorný. Radku, dobrý den, vítejte ve Forbesu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jste vlivný? <laughs> to je. Um... Slovo vlivný ukazuje, že když, píše, když použije novinář slovo vlivný, třeba advokát, znamená, že ho nikdo moc nezná. Protože u těch opravdu známých lidí se to nepíše. Znáte jako by vlivný Joe Biden nebo vlivný Petr Fiala. Jo. To, Je to nám, pravda. To znamená, když o vás píšou, máte pocit, že, že ho nikdo moc nezná, tak se přidá vlivný, v mém případě se ještě dlouhé roky přidával přítel Bohuslava Sobotky. Jo. To bylo taky to co, mě, to, co mě pomáhalo, aby se vůbec někdo obtěžoval si to přečíst. No. To je zajímavé, protože vaše jméno, vy to asi víte, když ho dá člověk do Google, tak vyjede spojený vlivní advokát nespočetněkrát, divné, divné všude. A občas vyjedou články, zejména teda staršího data, kde se právě skončí, že jste hybatel dění v Česku a ten kdo, ten, kdo tahá za ty loutky a tak dále. Jak tohle vnímáte v průběhu těch let? Vadilo vám to někdy? Uh, tak ne, nechceš nechceš být v horku, nechaj do kuchyně. Jo? Já jsem... Můj, můj život nakonec, nebo já jsem se snažil mít velkou právní firmu, která bude dělat velké obchodní případy, a to podle mě k tomu patří. Jo. To znamená, buď se z toho zblázníte, nebo si na to zvyknete, a nebo z toho odejdete. To jako s tím se nedá bojovat. Jo. To podle mě je něco, co přirozeně přichází. Já samozřejmě za jednotlivosti jsem se zlobil, když mě tehdy jako nesmyslně machali v tom mokáde, kde já jsem vlastně šel jenom kolem ani špatného jsme tam neudělali, což se jako poukázalo. já jsem jich nebyl ani na výslechu na ničem, mm -hmm. ale prostě jako tehdy se říkalo, že aspoň něco, ale jinak to k tomu patří. A já se zase těm novinářům jako nedivím, oni prostě potřebují psát, potřebují jako by spojovat příběhy a patří to život. Je to právě zajímá, protože občas se to napíše i v souvislosti, řekněme, s běžnými věcmi. Já si bavu článek nejmenovaného média, tam se psalo, že jste byl přítomný u pronájmu LNG terminálu v Nizozemsku. A celý, celý, to vyznění, jako byť neexplicitně, bylo takový jako pejorativní. Tam je Radek pokorný, tam se děje něco šejdy, Bůh ví, co tam dělají ty kudy. no, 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 já jsem toho, nám to napsala paní Zavoslečná Zdislava Pokorná, já jsem s ní pak o tom mluvil, myslím si, že si jako uvědomovala, že to nebyl úplně jako povedený přístup. Zase na druhé straně, rozumíte, komu se povede získat mandát na to, abyste kupoval kapacitu v LNG terminálu, no, tak prostě tohle je nějaká kolaterální škoda, no, kterou připlývá. No. Mo, jo, prostě podle mě lehce se mohlo stát, že to vzniklo tak, že prostě to chtěli dělat i jiný a oni to nedostali. No, tak řekli Bůh, jak jsem se k tomu dostal. Tak těžko. Jo. Znovu říkám, jako, ne, že mi mě to těšilo, ale prostě zvyknete si. No, to, co s tím. Vy jste v souvislosti možná trochu s tímto, kdy napsal na Facebook, pokud se teda úplně nepletu, jak se vám stane to neštěstí, že si někdo myslí, že jste z nějakého důvodu zajímavý, upadnete do nezvodatelného světa drbu, polopravd a nesmyslu. A to je pravda. To je pravda a vlastně jako do mi se tomu čeli nedá vůbec. Prostě lidi si věci spojují a tak dále. Jiný, co můžete udělat, když náhodou vznikne ta situace, když jste pro nějako, prostě nějak jako super zajímavý, což v mém případě třeba byly ty doby, kdy, kdy, byl Slávek Sobotka premiérem, tak musíte omezit, jako vlastně, já jsem, já jsem se kontakty s lidma. Jo, já jsem vlastně velmi málo někam chodil, bavil jsem se s velmi limitovaným množstvím lidí, takže velmi často, když mě někdo konfrontoval s nějakou blbostí, tak jsem mohl říct z toho člověka, kdy mě fyzicky viděl. Jo, a tím, hmm. že mi ty lidi roky neviděli, tak tím jsem odrážel spoustu příběhů, jo, ale zase... To jako eliminoval tu šanci, že vznikne ano, vůbec... Ano, Kálka. ano, no, a nebo, že když jako, rozumíte, když, když vlastně tady potkáme a už to někdo může disinterpretovat, co jsme si povídali, ale když se vůbec nepotkáme, tak to je taková, jakoby první vrstva obrany prostě to odkopnout, jo, ale prostě Sabina Slonková měla jakýsi bizardní žebříček nejvlivnějších z nejvlivnějších, říkala, že to počítá, což mě vždycky bavilo, a tím, že já jsem se znal do sobotku a pracoval jsem Docela dlouho pro Agrofert, speciálně tu velkou arbitráž, tak v době, než pochopila, že Andrej Babiš není úplně předseda mého fanklubu, tak země, <laughs> tak země, země udělala prostě nejvlivnějšího člověka v Čechách, protože dva nejvlivnější lidé ve vládě byli v nějakém kontaktu se mnou. No, tak jak to můžete vyvrátit? No, prostě to, to, to tam někde vypráví, no, tak třeba s tím. No. To, ať, ať už v té politice nebo na té na na straně toho biznesu tak to byly a jsou asi doteď vždycky ty vysoký patra, jestli to lze takhle definovat. Je vám v těch vysokých patrech jako dobře? Cítíte se tam komfortně? Tam jsou, dívejte, tam jsou lidé stejný, jako jsou jako v těch nízkých patrech, jak se říká. Prostě lidi jsou hodný zlí, lidi jsou poctiví, darebáci, lidi mají čisté motivace, záludné motivace a podle mě ta Gaussova křivka funguje prostě napříč napříč společností. To znamená statisticky, jasně, třeba ve vysokém biznise nebo tak je víc různých psychopatů a tak dále, ale i tam najdete strašně poctivý lidí. A mimochodem v politice je podle mě statisticky mnohem víc jako poctivých a lidí a lidí motivovaných jako páchat dobro, než třeba v biznise. Jo, já to, protože tam jakoby strašně moc lidí opravdu chtějí něco změnit, chtějí se někam posunout, pak samozřejmě zjistí, že ten svět je mnohem složitější, než to vypadá, když jste, když jste mimo ten systém, ale, ale ta motivace bývá jako velmi často velmi jakoby pozitivní a velmi hezká, jo, to se z toho často stane, je jiná věc, ale, takže jo, dívejte se znovu říkám, vybral jsem si to, kdykoliv jsem z toho mohl odejít, takže není zase důvod jako přeji na ně naříkat. Uhum. Já jsem úvodu zmiňoval to, že jste spolupracoval uh, s řadou těch nejbohatších Čechů, který zřazíme tady v tom našem žebříčku velmi vysoko. Uh, dal, dalo by se nějak generalizovat a říct, jaký to jsou lidé? Tože my je známe, vy je znáte asi trochu blíž. Dívejte, uh, jednak víte, víte, co mají společného uh, lidé, kteří uh, dosáhli mimořádného úspěchu? že jsou ochotní na sebe brát velká rizika. A víte, co mají společného lidé, kteří udělali největší průšvih? To samé. To samé, jo. To znamená, jako jednak jsou to lidé, kteří měli v životě obrovské štěstí a neuvědomují si to. Musím říct, že významná část z nich, neříkám, že všichni, jako mají pocit, že uspěli jenom proto, že jsou úžasní. Což mimochodem, jako by podle mě, Um, jak bych to říkal, dává možnost koupit si lístek do první řady, jako jak to dopadne. Jo? Prostě já nemám moc rád Václava Klauze, ale když v roce 97 měsíc před volbou měla ODS 7%, tak se mu jako smáli, tak tehdy řekl hezkou větu, fotbal se hraje do poslední minuty. Jo? A to si myslím, že, že i u těch podnik, podnikatelských úspěchů. Počkejme, jakoby, jo, i ve vědě vlastně je důležité ten úspěch replikovat. Jo? A to není tak jednoduché. To znamená, myslím si, že hodně si lidé neuvědomují, jakoby, kolik procent jejich úspěchu je štěstí. To si myslím, že významná část z nich je taková. Překvapující je to tak. A pak jsou to samozřejmě lidé docela bezohlední, že prostě jdou za, svů, za, svým, za každou cenu, používají k tomu lidi, vezmou, odhodí. Prostě takový ty skutečný filantropy typu, typu prostě Vorena Buffetta, tady jako najdete jenom výjimečně. Jsou, ale není jich moc. To jsem chtěl právě zeptat, jestli se jako, cítíte kvalifikován na to říct, jestli to jsou kapitalisté spíše východního než západního střihu. No, myslím si, že těch kapitalistů západního střihu máme minimálně. Co je vůbec, uh, to je zvláštní otázka, ale co je potřeba, abyste s nimi mohl dělat? Jak se to stane, že že člověk dělá. To být pro ně pro ně něčím zajímavý. A, a něčím v tomhle smyslu? No, vztahama odbornosti. A my jsme třeba, když jsme začínali, jsme tu kancelář v tom roce 1996 otevírali, tak vlastně všechny významné kanceláře, ať už mezinárodní těch pár nebo těch pár českých, se hodně věnovali privatizací, velkým ve velký transakcím. Tam jsem nikoho já nezajímal, vůbec se se mnou jsem v těch 27 letech nikdo nechtěl bavit. Takže já jsem si všiml, že se tady objevují věci, které v zápěti budou důležité a nikoho nezajímají. To znamená hospodářská soutěž, regulace kapitálového trhu. Jo, prostě m, duševní vlastnictví, ochrany známky a, a tak dále. Takže já jsem třeba, já jsem třeba se začal velmi věnovat uh, regulaci kapitálového trhu. Tím jsem se v roce 1997 stal právním poradcem pražské burzy. Měl jsem možnost každý měsíc jako poradce sedět v burzovní komoře a v burzovní komoře byli generální ředitelé všech velkých obchodníků a investiční náměci velkých bank. Takže tady Máte Zdenka Bakalu, potkal jsem tam Zdenka Bakalu, potkal jsem tam Honzu Sikoru, potkal jsem tam lidi jako, jako investiční námysl české, spořitelný Dan Heller a tak dále. No a když měli nějaký problém, protože my jsme tam řešili pro burzu, přelicencování burzy a tak dále, tak automaticky přišli k nám že jo, a zadali mi to. Takže já jsem jednou měl téměř monopol na, na zastupování před komisí pro cené papíry. No a jednou třeba měl jistý Andrej Babiš podobný problém na komisi pro cené papíry a když se ptal po Praze, kdo to dělá, tak mu řekl akorát pokorný, protože nikdo jiný se k těm mandátům nedostane. Takže moje první setkání s Andrejem Babišem bylo v restauraci Magická zahrada, když jsme pak jako fer zastupovali na řízení před komisi pro cené papíry. A tímto způsobem já jsem jako pro, sublimoval do těch jednotlivých jakoby v oblasti, stejně tak přes hospodářskou soutěž. To nikdo nedělal, akorát my, takže já jsem v 28 letech zastupoval proktorenkem, byl docela zásadním správním řízení hmm. na úvosu, když jsem to jel probírat do Švýcarska, tak na mě koukali a mysleli si, že s nimi tam nesu kufr, že jo, jako stává, <laughs> že, že tehdejší... Tehdejší anož, ano, přesně tak, tehdejší je v právního Hinekšery, který už... 20 let sedí ve Švýcarsku, že přived prostě takové dítě, jako on sám byl dítě, tak to, to, to prostě bylo. Jo. Takže to jako by bylo hodně to a samozřejmě, samozřejmě i, i to společenské postavení, že jo, prostě v té době se vyměnila vláda, měl jsem tam spoustu kamarádů, já jsem na nikdy stát nezastupoval a tak dále, ale prostě brali mě telefony, že jo. když si viděl jsem jeden film s Georgem Bushem mladším, a když popisuje, když pomáhal pomáhal táto v kampani, že jo, potom šel do biznisu a tehdy tam říká krásnou větu, mě tatínek vždycky vezme telefon an, an, and access is power. Hmm. Jo? A, a mě ty telefony brali, no. To zase jako v tom, to je prostě pravda. Hm. Takže taková kombinace. Je, je. A třetí věc důležitá je, v těch 90. letech bylo všechno možné. Jo, prostě, když jste byl mladý, uměl jste trochu anglicky, byl jste dostatečně drzej, tak ta konkurence byla velmi malá. Jo, to znamená, je taky v tom to talebovo štěstí. Jakoby. Jo, já, já, prostě v to strašně věřím, že, že 20 životního úspěchu je pracovito, 20 talent a více než polovička je štěstí. Já, já jsem prostě měl štěstí. Mě to nedá se nezeptat. Andrej Babiš je, dám to slovo, asi ne, jednou z nejbarvitějších postav, řekněme, československého biznisu. Uh, i, i, jak vy uh, na tu spolupráci s ním vzpomínáte? Já nevím, do jaký míry o tom vy můžete a chcete. Víte, já nemůžu vyzrazovat advokátní tajemství a hodnotit to samozřejmě můžu bez problému. Já osobně na to jako vzpomínám velmi dobře, jednak ten člověk, který to tam dělal na denní bázi. Andrej Babiš se dělá hodně věcí sám, já jsem s ním byl hodně v kontaktu, hmm. ale ještě to tam navíc na starosti, ten jeho šéf právník a muž, bez kterého by podle mě Agrefert neexistoval už dávno, je se jmenuje Alexej Bílek, je to prostě šéf právník, podle mě mimořádně moudrý člověk, a jako zajímavý. To znamená, mě se s něma spolupracovalo dobře, protože jinak Bílek byl chytrej a na denní bázi to byl dobrý partner. A Babiš se ke mně choval velmi slušně, jako já jsem. Tak já jsem jim mě tak jako různě pak pomloval po novinách, ale já jsem nikdy v životě na čtyři oči s neměl konflikt. Jo, on byl velmi slušný, velmi uctivý, ve finále mi dal obrovskou arbitráž, že jo, to bylo, to, to, ten ten sportní pekán Rolen, to byl obrovský příběh, to znamená, já kdybych měl hodnotit ten, ten biznisový příběh s ním, nikdy po mně nic nechtěl, dokonce ani žádný kontakty, jako asi byl rád, že mi vykonfliktoval, že jsme nedělali pro jeho konkurenty, ale vlastně ani nic nechtěl nikdy zařizovat, jo, že by česně musel o něčem takovým diskutovat. Vůbec ne, my jsme pro něj dělali fakt jenom to právo, dělali jsme pro něj skvělou kauzu a on jako sám osobně, jo, tak on je, jak říkáte, barvitý, srandovní, jakoby, on, on, jako často je vtipný, ale neuvědomuje si to, jo, a takové, takové příběhy, ale do očí mi v životě neřekl křivýho slova, jo. takže já osobně jsem s ním nikdy problém neměl. Je to Trošku kdybyzmus, ale, ale dovedl jste si třeba tenkrát představit, že vstoupí do politiky? Ne, ne, neuvědomil, ne, nedo, nedo, neuměl a, a upřímně řečeno, já jsem se dozvěděl několik týdnů před tím, než koupil Mafru, že, že bude kupovat Mafru, protože byl za jedním jiným miliardářem nabídnout, aby to koupili na půl, ten mi to řekl. že jo. Uh -huh. Tehdy volal některým lidem mladý fronty tak nebo do Mafry, tak ty byli v šoku a nechtěli mi to věřit, že jo, jediný, kdo to věděl, byl jejich šéf právník a ten mi teda zalhal, ale, ale jako věděl jsem, že je to pravda, protože ten, ten, člověk, ten člověk mi to řekl. A tak jsem zvedl telefon, protože jsem měl zkušenosti z restrukturací ekonomie a věděl jsem, že to není žádná sranda, jako by vlastně takový vydavatelci, tak jsem zvedl telefon, šel jsem za Babišem a docela dlouho jsme se o tom povídali v přítomnosti Bílka a samozřejmě přijde, že jsem mu vyprávěl, že je to nesmysl jít do té politiky. A já jsem hm, v nějakém podcastu už říkal, že vlastně celý jeho vstup do politiky je něco, čím strašně ublížil Agrofertu, své rodině, sobě, této zemi, všemu. Jo. To vůbec nedávalo žádný smysl. Jo. Prostě já myslím, že jak on není humanitně vzdělaný, nikdy nic nečet a tak dále, tak podle mě vůbec jako netušil, do čeho se pouští. A řešil si tím vlastně tu prázdnotu, protože on není průmyslník, on je dealmaker. A on prostě všimněte si, že ten Agrofer vlastně nikdy nic neprodal, on jenom kupuje. No a podle mě v nějakém okamžiku ho to začalo nudit a, a hledal prostě něco jiného, čím by se zabavil. Teď samozřejmě v té politice najednou zjistil, že musel platit bůh jaký lobbysty, aby se dostal k nějakému západnímu politikovi. Jako představitel státu se dostanete snadno, začal ho to bavit a podle mě vlastně dneska neví, co se sebou. Jeho se ano, probudí, odcvičí, já by koupil ještě jednu pekárnu, to si myslím, že ho vlastně nevzrušuje a co by celý den dělal. Knížku si nepřečte, protože nečte. Jakoby, to si může myslím, že Andrej Babiš... Možná půjde. si dávkuje ten, ten vliv, jak jsme se o něm bavili na začátku. Ale, ale tak on je, to jsou lidi, kteří jsou přesvědčeni, že jsou úplně geniální, to jsou jako všichni, to znamená, jakoby, tak, tak to není. Já si fakt myslím, že on, jako, on vlastně neví, jak si vyplní den. Hmm. Jo, je to, mohla, je zajímavý. To je taky mimochodem motivace řady lidí. Jo, to, to, já jsem někdy si přečtěte, jestli jste nečetl City Boje od Jera Andersona, to je takový, byl takový analytik v společnosti v Londýně a ten tam právě popisuje prostě to vyplňování dnetou prací, ale nakonec, nakonec tam na závěr hezky píše, neznám nikoho, kdo by na kdo by na loži litoval, že nestrávil víc času v kanceláři, ale ale tyhle lidi prostě podle mě vlastně nevidí co se sebou, kdyby nedělali to, co dělají. To je, to je pravda, to už jsem vlastně slyšel taky. Zaujala mě jedna věc, vy jste popsal, jak jste se tenkrát dostal do těch vysokých pater, mm. řekněme. Dneska ten, nazveme to, business developmentem asi nefunguje úplně tak, jako fungoval onehdy. Funguje úplně stejně, akorát, akorát, já jsem se domlouval s těmi majiteli, s těmi. Babiši, Bakalma, Danama Křetínskýma a tak dále. Ty stahy mi zůstaly a už mě prostě zůstanou do smrti, protože jsme se znali v době, kdy jsme někdo nic neměli. Dneska advokáti se těmto lidem vůbec nedostanou. Jo? S česnou výjimkou podle mě nějakého trestního stíhání, kdyby někdo z nich byl stíhaný, tak se potká s advokátem, ale jinak to je dneska na úrovních vedoucích právních oddělení nebo manažerů, který vedou tu transakci ale jakoby, advokáta už nevybírá si z Denda Bakala nebo, nebo prostě Dan Křetinsky. Že jo? to prostě to už takto nefunguje. Za mě to tak bylo. Už to mají všude ty patřičné. Jasně, čtyři, ty, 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 jasně chtějnou. přesně tak. A ty lidi, to je jako lidé, kteří, kteří jsou v mé pozici, kde jsem byl v 90. letech, o těch lidech čtou jenom v novinách a vůbec se neznají. Aha. A j já jsem se ptal i proto, jestli třeba dneska tady vyrůstá nebo už dorostla do jisté míry v malých jako případech taková generace těch, těch, těch jak já říkám, newmany, těch, těch mladších podnikatelů, kteří nezačínali ani v 90 devadesátkách, ale ještě třeba později. To jsou lidi, na který vy dneska, řekněme, dosáhnete? Nebo už třeba těžíte vlastně z těch, z těch velkých powerhouseů z minulosti? Některýma pracujeme. Přiznám se, že když na nás mají peníze a a mám možnost s něma dělat, tak mě to vlastně těší o pár patrel víc než než s těma lidma z té minulosti, protože člověk jim může pomoct i svým postavením, svýma kontaktama. Jo? Protože ty lidi mají často nápady, mají i trošku nějaké peníze, ale nejsou schopni prorazit to, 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 ten strop těch kluků, co si spolu povídají. Jo? To znamená, máme pár klientů jakoby z tohoto světa, kteří myslím, že kromě toho, že myslím, že jim děláme dobře tu právní činu, tak samozřejmě využívají toho, že mě ten mobil prostě zvedne úplně každej. Jo. Takže to mě baví jakoby víc. Jo. Ještě mimochodem tady k tomu New to je jako všechno super, ale tady by byl velmi opatrný. Tady zase platí, že fotbal se hraje do poslední minuty, protože po roce 2008, já tomu říkám, když jste zapíchl suchý klacek, tak vám obrost. Jo. A spousta z nich podle mě dopadne strašně špatně, protože mají pocit, že 10-12 let jim to výborně šlo a jaký jsou jako super šikovný, ale to šlo každému. Jo, teprve teď se ukáže, kdo to celý přežije. Jo, já když sleduju některé projekty a jak kluci s nima bojují dneska, jak jsou hrozně překvapený, že život je jiným směrem, už nejsou peníze na další dvětiční kola ve startupech, nebo když koukám na Groupon a podobné příběhy, tak si myslím, že teprve teď se začne vytvářet nová skutečná dlouhodobě existující jakoby vrstva těch nových peněz a že jich tady většina nezbyde. Že to bude jak té mé generaci. Jo? Takových lidí byly mraky. Ale když se podívejte na investiční, jako třeba jenom na privatizace investiční fondy, kolik jich v těch 90. letech vybíhalo, kolik jich zbylo. Jeden, dva, tři, a tak to bude úplně stejný. Jako představa, že, že tady vymyslíte nějaký jeden výrobek, vyděláte peníze a tím jste se se stal tím bohatým a už jim budete, no tak to nefunguje. <laughs> Ale mě to baví. Já jako já, když se s někým potkám a má zájem si jako povídat, spolupracovat, poslouchat a tak dále, nežije v pocitu, v pocitu prostě, že ty, ty, ty lidi, ty generaci před ním byly jenom zločinci a lumpové, což vždycky, když sleduju třeba bizarní komentáře třeba Jana Bártu na adresu Tomáše Krska, který už v životě neviděl, ale má potřebu se vůči němu vyhraňovat a tak dále, tak si myslím, že se můžu zase hledat, co zvědět a naučit a hrát s takovým lidem spolupracuju. <laughs> Když jsme se, nebo já jsem zmínil několikrát ty, ty, velké věci, tak jednou z těch velkých věcí, kterých jste byl přítomen vy, tak to byl vstup Číňanů sem. Jo. do našeho. CFC. Ano, ano. Ano, přesně, skrze, skrze CFC. Uh, uh, ono to tenkrát, co vy samozřejmě víte mnohem líp než já, vypadalo grandiozně, mávalo se velkýma, velkýma, číslama. Dneska by cynik mohl říct, že tady je nápis na Florentínu podíl v GNT Finance Group a fotbalový klub. Uh, otázka jedna, je to takhle a otázka dvě, jak by to vůbec zpětně hodnotíte celý to? Já, jako já, já si, dívejte, tak Cevcem přišel s jednoduchým záměrem, že se stane největším čínským investorem v Čechách a až sem přijede čínský prezident, že mu budou představeny. To byl nepochybně její strategický zájem, jakoby obchodně politický. Obchodně podle mě měli představu, že ty akvizice český zabalej do nějakého balíku, proto to pro jejich pohledu mělo nějakou logiku, že jo, tam byla ta letecká společnost, hotely, mm -hmm. potom, jak mají s rokavem, tu, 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 ty prodej zájezdů a Invia. tak dále, a tak dále, a že to vlastně jako prodají. To znamená na burze udělají nějaký IPO nebo prostě něco takového. Jo. To, to, když jsem s něma mluvil, to byla jako jejich úvaha. To znamená, i když někteří tady měli pocit, že některá ta aktiva, která koupili, nebyly úplně, nebyla úplně nejlepší nebo nekoupili do, jako, za, jako, do, jako nej, nejlepší možné peníze, tak oni měli prostě zájem jiný. Oni tyhle nebyli rozhodně hloupí. Jo. To prostě to, jakoby, to, to, je, to je nesmysl. Jo. To znamená, to znamená, to byla i strategie, byla geopolitická nebo obchodně politická i obchodní, jakou logiku měla minimálně logiku jako čínské společnosti a čínského trhu. Co tady oni, co se jim stalo tady v Čechách, že samozřejmě se dostali k Miloši Zemanovi, um, tím, tam vymyslel, že bude dělat ten, ten, majitel nějakého poradce prezidenta, čím samozřejmě dostal nátěr jakoby, jakoby vlastně nelásky té pražské společnosti k Zemanovi, že jo? což jako, a když jsme pro ty Číňany dělali, tak mě nikdo nikdy za to tom, tom moc nevyčítal, protože jako moje vztahy s Milošem Zamanem jsou legendární, to znamená, že bych já mohl mít něco dobrého s Milošem Zamanem, všichni věděli, že není možný, takže z tohoto hlediska jako mě to jako mě nevadilo a vůči ním to bylo nespravedlivé, protože oni nebyli žádní špioni, oni tady nekupovali nic, co by se nedalo vysílat v televizi a vlastně Jakoby, že na hradě byl Miloš Zeman a co byl Miloš Zeman, za to sakra můžou nějaký Číňani. Za to jsme si mohli sami, že jsme si ho zvolili. Jo. Představte si, že byste se stal podnikatelem v Tajsku a někdo by vám nabídl, že budete poradce krále, no tak byste se zvedla, běžel byste tam, že byste říkal, získal jakoby podnikatelskou výhodu. Jo. No, to znamená, oni odskákali v prvním kole podle mě nechuť prostě pražských médií a pražské společnosti vůči Zemanovi, a v dalším kole, samozřejmě v momentě, jak začala Čína, jako si říkal, větší geopolitický vliv a začal z toho být jakoby geopolitický zápas, tak se toho chytl Tajván. Začal podle mě tady intenzivně spolupracovat se Synopsis a s některými dalšími organizacemi, které velmi aktivně jako zvedali to téma a oni to odskákali. Ale oni byli jenom Jenom investiční skupina, která podle mě žádný jiný zájmy neměla, rozhodně je ne, ne, neprezentovala. Spolupracovali s mraky amerických firm, žeho, právní kanceláři ze všema, z Velké čtyřky a tak dále. A, a pro mě byli zajímaví. Ten majitel dokonce nebyl členem ani té její strany. Ten, ten generální ten ten Čančao, to mi docela hodně vysvětlil, jak funguje Čína, ani uvažují a tak dále. Vlastně do dneška mi to pomáhá trošku, aspoň trochu chápat, co se tam děje. No. Uh, to, to, mě, to, mě, to mě taky zajímá, dá se, dá se z toho něco jako vydestilovaně uh, říct tady? Protože jak, jak, jaký jak jsou z toho, jak jste je poznal? Já myslím, že jsou neuvěřitelně krutý vůči sobě. Že to je se tam. Víte, on mi, on mi jednou říkal, uh, že to, co my tady děláme dva, tak Číně dělá 100 lidí. Protože je jich hodně. Protože proti jsou ty lidi tak nemilosrdní a tvrdí. Protože u nás, když se prosadíte na prezidenta, tak jste teoreticky, protože samozřejmě 10 milionů o tu funkci nemá zájem, jste jako zvítězil 10 miliony lidma, ale tam zvítězíte nad 1,3 miliardou lidí. A proto musíte být úplně mnohem nemilosrdnější a tvrdší a tak dále. Jo. To znamená, ta společnost je fakt úplně jiná. Jo, já musím říct, ona jinak uvažuje, funguje. Um, to, to, prostě, znamená, já jsem tady, my jsme byli třeba na České národní bance, ještě když tam byl Mirek Singer guvernérem a, a bavil, jako představovali jsme je, povídali jsme si a seděl tam ředitel, ředitel té licenční sekce, pan Kabrhel, a on říkal, guvernér říkal, se mnou se potkáte a s bankovní radou, jenom když pan Kabrhel vám něco zamítne nebo se s tím nedohodne. Pak jsme seděli v a oni mi říkají, no to on říká, ten pan guvernér jenom tak, že jo. říkám, ne, no ne, já se s čem, nebo soudím asi o sedm věcí. A oni říkají, no u nás tak by to nebylo. U nás by se ten úředník zeptal šéfa, jak to má rozhodnout. A rozhodl by to tak. Kdyby se náhodou ale nezeptal a rozhodl to nějak, co by se šéfovi nelíbilo, ten šéf by to nikdy nezměnil a podržel by ho, i když by s tím nebyl spokojený. Je to prostě jiný svět. Hmm. A jak, jak jsem mluvil o tom, že něco z toho s váma zůstalo do dneška, tak to se vztahuje k tomu, co jste řekl právě teď, nebo to jsou ještě nějaký jiný aspekt? Ne, no to, jakoby, to, to je těžké jako tady jakoby rozebírat některé věci, ani nemám moc říkat o médií, ale myslím si, že jako rámcově dokážu chápat jak ta společnost jako přemýšlí, reaguje, jaký, jaké má hodnoty. Za sebe třeba moc nevěřím, že by jako vojensky třeba napadli Tajvan. Jo, já si to prostě nemyslím, myslím si, že oni, jako, tím vůbec neříkám, že tím nejsou posedlí a, a že je to správně, jak jako vystupují a tak dále, ale nemyslím si, že přímo vojensky zautočí. Myslím, že ta Čína uvažuje úplně jinak. Mm -hmm. Já teď skočím někam úplně jinam. Já jsem se před vaším příchodem uh, zeptal v uvozovkách uh, chatbota, který teď plní hmm. stránky médií už několik měsíců, uh, četa GPT, jestli, jestli nahradí uh, advokáty. A tam byla velice rychle odpověď, že může pomoci s jistými, řekněme, právními úkony a dělat nějaký legal research, ale že nemůže nahradit tu expertizu, toho uh, lidského advokáta. Otázka první: souhlasíte s tím? A otázka dvě: do jaké míry, jak, jak moc intenzivně uvažujete o tom, jak technologie ovlivňují a ovlivní váš obor? Já jsem docela hm, člověk, který má rád technologie. Jo? Já, vy jste říkal, že je s ním já už je s druhou Teslou. Mě auta nikdy nezajímala, já jsem vždycky jezdil Audi A8 protože můj kamarád Martin Roman vždycky dokázal sehnat auto z největší slevu a to bylo auto, Audi A8, takže jsem vzal Audi A8, jak mi to bylo úplně jedno. Až jsem někde slyšel od kamaráda, že si Tomáš Čupr objednal Teslu, tak jsem přišel ten den v neděli domů a našel jsem si to na internetu, hrozně se mi to líbilo, tak jsem si to rovnou jakoby, jakoby, objednal. To znamená, mám na střeše solár, barák jsem si postavil rovnou s teplým čerpadlem a tak dále a tak dále. Soukromě mám desítky investici jakoby v různých startupech a jako ve firmách, ve firmách které se zabývají různými prostě novátorskými věcmi a tak dále. Takže mě to, mě to baví a zajímá. Já jsem asi před pěti lety jsem si uvědomil to, ten dopad jakoby strojového učení na advokací, takže jsem se snažil o tom něco rozvědět. Um, nej, vlastně nejvíc jsem spolupracoval s, s, lidmi, kteří to mají na starosti v bankách, protože jsem měl pocit, že oni budou první, kdo se budou snažit některé úkony zjednodušit. A přiznám si, že jsem si od tam neodnesl z těch debat jako ten správný závěr. Jo. Předpokládal jsem, že pro náš, náš druh advokacie to vlastně za mého života už nebude téma. Ne kvůli tomu, že by se to nějak dramaticky neposunulo, ale ale kvůli češtině. Jo, já jsem předpokládal, že jak my jsme jazyk malého národa, že není dostatečného vlastně prostoru na strojové učení až že se tím nebude nikdo zabývat, by to nevydělá peníze. Viděl jsem, že některé investiční banky už mají systémy, které jim jako pomáhají s takovou základní selekcí při due diligence třeba, při akvizicích a podobně. To, co se stalo teď, mě to ukázal v prosinci můj syn, který se IT věnuje. Mimochodem obě moje děti jsou, dělají přírodovědné obory, dcera molekulární biologii a syn chce dělat IT ve space, takže ty jsou úplně někde jinde. A um, jakoby dneska si myslím, že ten, ten, všeobecný robot a tak dále, že je to jako nahraní. hraní. I když to spousta lidí už dneska používá, píšou si tím diplomky a tak dále. Nicméně dostatečně vím, oni, oni je vlastně připustili um, jakoby ke zdrojovému kódu a tak dále a vlastně teď nastává okamžik, kdy ty specialisté na různé obory to začnou jako ve velkém zpracovávat a já si myslím, že tu revoluci to udělá obrovskou. Samozřejmě ono, Uh, ono to jako ve skutečnosti ta advokacie na to čeká, jo? protože vy jste tam říkal, že, že já jako říkám, že z toho komodita, což jako ve velké míře je. A to samozřejmě znamená, že je velký tlak na, na fíčka, že jo? že vlastně je snaha udělat ty advokacie, poradenství, ale prostě auditorské firmy a podobně, to je samozřejmě o úplně jiných penězích. Teď jsem podepsal nějakou smlouvu a. To mi říkal, no ale teď nechci říct jméno té právní skupina firmy z, z, z velké čtyřky, těm platíme na hodinu o tisíc korun méně. Já říkám, ale to nejsou žádný advokáti. Jo. Ale otázka z jak s tím dlouho, jakoby vydržím. Jo. A tohle je samozřejmě cesta, která sníží ty náklady. Jo. To znamená, podle mě nejsou ohroženi koncipienti, ani ty opravdu seniorní advokáti. Ale takový ty 35-letí hm, advokáti, kteří dělají v týmech, můžou mít během pár let docela značné problémy. Jo. Já jsem dneska, než jsem sem přišel, chvilku <coughs> čekal na ulici, jak jsem si všiml, že nějaká petice, kterou podepsal Elon Musk a spousta dalších lidí, aby se pozastavil ten vývoj na <coughs> půl roku, protože se jako neví, co s tím bude. Já tomu to nevěřím. Jo. Já si prostě myslím, že každá databáze, která je vytvořena, bude z později ukradena. A když je něco takového vymyšleno, tak prostě to nejde zastavit. Jo. To znamená, já o tom třeba přemýšlet, ale že by byl schopen dneska odhadnout, kam až to dojde, kam ten obecný princip dokážou ty specializované firmy, které se věnují různým právním softwarům, že dneska existují softwary, třeba když to my to neděláme, když jako kancelář děláte třeba syndikace, tak dneska vám to vlastně ten software se staví. To znamená, to, co se dělalo za stovky tisíc, dneska dělá za desítky hmm. tisíc, protože vlastně ty je jenom vyplníte hmm. a případně to upravíte, když je tam něco speciálního, ale jinak je to, jinak vlastně ty advokáti prodávají akorát to pojištění, jo. Tak to je velká otázka. Nedokážu to domyslet, ale před těma pěti rokama, když jsem s tím fakt intenzivně zabýval, mi nikdo nebyl ochoten nebo schopen říct, co se tady v tom prosinci objeví. Hmm. To je pro mě revoluční. E jak jsme zmínili tu komoditizaci to je to něco, o čem vy mluvíte dlouhodobě. Ano, jsem vás to, slyšel to, říkat nespočetně krát. Já jsem o tom dneska i včera přemýšlel, není to, možná je to naivní, ale není to na konci dne pro, řekněme, špičkový advokáty, který dělají s velkými klientama na velkých jako důležitých věcech, na miliardy, etc., Není to vlastně jedno a dobře, že prostě na té straně si vás prostě zaplatí, protože Nezaplatí. Oni si vás, jako, oni si vás jakoby většinou nezaplatí. Prostě i ty, i ty největší, to mi té, jakoby, já patřím fakt mezi ty nejdražší a jakoby čím dál víc to bolí. Jo, já jsem začal mluvit komodizaci v momentě, když jsem zjistil, že jedna velká banka začala dražit advokátní kancelář na velký mnoha miliardový syndikát normálně na internetu. Jo, prostě tady máme nákupní košík a tady se prostě o portál a tady se hezky přihlaste a kdo nabídne míň, nejmíň, tak, tak to já mám známého, který vede právě syndik, oddělení syndikací v jedné velké bance a protože jsme spolu dělali historické věci desítky let, tak mě fůl říká, pojď s náma dělat. Já říkám, nezlobte se, ale mm. uh, jako by mě to vůbec nedává smysl. Jako. A mm. je to před pár lety mi volal a říká, máme tady takovou hezkou věc, obešlo jenom tři kanceláře, dejte mi dobrou cenu, ať máte referenci. Tak jsme to tam dali, spočítali jsme si to, dali jsme to o 70% podle proti naší hodinové sazbě, pak jsem ještě potkal v té bance, v den jsme to měli podávat, říkal, dejte fakt dobrou cenu, ať uspějete, ať máte tu referenci, aspoň já vám pak něco může dát z ruky. No a tak jsme to ještě o 10% sundali, takže jsme dali 80% podle vypočítané ceny na hodiny. Pak mi v pátek večer volal, jsem říkal, že jsem mi vysměl, jak mě smáčkl s cenou, říkal, se zase nejdražší. Jo, to znamená, i ty velké kanceláře, velký jména jsou ochotní dělat za neuvěřitelné peníze, protože ty klienti si na to zvykli. Jo, já jsem se to snažil opakovaně říct. V tom roce 2008, jakoby vlastně místo toho, aby ty advokátní kanceláře propustili část lidí, a některé věci prostě nedělali, tak začali soupeřit s cenou. A já jsem furt říkal, Louis Vuitton, když je krize a přestanou se prodávat kabelky, tak taky neřekne tady tu kabelku za půl milionu prodáme za 20 tisíc. Protože tu cenu by už nikdy nevrátili. Prostě propustí půlku prodavačů, snížej patra a čekají, až se to zvedne. Tady se stala ta strašná věc, že se šlo s těma cenama strašně dolů. Protože vy máte samozřejmě pravdu, že pro ty velké firmy, jestli za tu transakci zaplatí milion nebo deset milionů, je úplně jedno. Ale pak by mě zaplatili milion, když jim někdo nabít? A kdo jim vlastně řekl, že to tak lze. A v momentě, kdy z těch kanceláří, speciálně z těch mezinárodních, se furt odlepujou prostě skupiny lidí, advokátů, advokátek 35 a 30 let, 40, jo, kteří jsou ochotní to dělat za čtvrtinu, za pětinu a v podstatě to umí ty základní věci, tak jako 99% klientů to nakonec udělá, protože jim je to do určitý mír jedno. Ti je v právníci, ty jsou placeny hmm. za to, aby něco zbylo v budžetu, mají dokonce odměny, když celé neutratějí, a že z toho bude za deset let průser, tam stejně nebudou. Koho to zajímá? Hmm. Jo, prostě, když si to vybírá ten Bakala hmm. nebo ten Křetinskej, hmm. tak to vypadalo úplně jinak, než to dělají ty lidi, kteří jsou tam jenom plat a vlastně jako to zase tak moc neprožívají. Co? Co s tím? Neba nic, chodit, s tím se nedá dělat po... nic. To mimochodem, to je napříč, to není v advokacii, to je ve všech poradenstvích. My dneska, když děláme v zahraničí, tak i třeba v zemích, jako je Bulharsko a tak dále, tak ty advokáti prostě standardně vydělávají na hodinu víc než my. Jo, takže to je fenomen České republiky. Vás. Jasně. Aha. Jasně, speciální němečtí advokáti, kterýma děláme nám každý rok pošlou dopis a suše nám zvednou prostě sazby podle inflace. Já teda teď samozřejmě jsem přednával smlouvy, až jako zvedli jsme, musím uznat, že všechny nové smlouvy jsou podstatně vyšší, než byly to, ale všichni mě z toho inflační doložku. To se mi nepovedlo, k jedno klienta nadspadl bez nikomu. Zatímco na tom západě je to standard a vlastně všude, Jakoby tady z nějakého důvodu... U nás z nějakého důvodu, a to se týká daňového poradenství všeho, u nás z nějakého důvodu tak jako ten intelektuální hodnota prostě jakoby vlastně není moc ceněná. Jo? Nevím, jak je to u trestního práva, když někoho z nich chtějí zavřít, jo? to nevím. Jo? A já samozřejmě tím, že jsou to všechno lidi, který má z nás 90. let, tak a já vždycky můžu jít hmm. za tím majitelem, a tak, tak, jako to mám o něco snažší. Hmm. Ale, ale by ve finále trvale to prostě nemůže porazit nikdo. Vzad celou dobu jsme se tady bavili o advokaci nebo o těch věcech, které s tím jako úzce uh, souvisí. Čím vy žijete, když nežijete advokací? Tak já dneska pracuju podstatně méně, než jsem dělal, jo, protože uh, že my jsme velká kancelář, ta kancelář je vysoce specializovaná a ti hmm. moji vedoucí voděně a tak dále to umí podstatně líp, než to umím já ty jednotlivosti. To je pravda, že jo? Já tu kancelář řídím, nosím tam ten biznis, řeším některé jako, jako takzvaně zásadní věci, ale, ale už jsem v řadě věcí poučený, like. Další věc, že jo, já jsem dělával, takže jsem stával někdy ve 14 na v kanceláři jsem bylo ve 4, do 9 jsem psal, pak jsem lítal po Praze, pak ještě další věci, tak by se žít nedalo, to bych jako umřel, jo? To znamená, dneska pracuji opravdu 20% nebo 25% toho, co jsem, to jsem pracovával. Takže to je jedna změna. Ale samozřejmě mě baví, mě baví jako moderní věci, takže jsem asi před sedmi rokama jsem začal pouštět do, do jakoby investování právě takové ty startupy. Moc v Čechách to moc nemám, ale hodně po světě. Tady v Čechách dělám akorát s Enernem, hodně s Pavlem Muchou, nebo dneska to bude Kája. A jsou si korou, takže to mě baví. Jo. Prostě to si musíte nastudovat, musíte o tom něco vědět, vědět o těch státech, že jo. já třeba v Ázii jakoby se snažím investovat v zemích, které mají před sebou pozitivní populační křivku, jo, protože dneska si vezmete Čína, jo, taky mimochodem ty debaty o té Číně, ono je to fakt jako složitý, Čína má dneska 1,3 miliardy obyvatel, ale má tam takový pokles porodností, v roce 2100 budou mít půlku, nějaký 630, jo, a ta Jižní Korea nebo Japonsko jsou na tom ještě hůř, to jsou normálně vymírající země, ale Větnam nebo, nebo Indonézie nebo Tajsko jsou na tom jinak, ty jsou třeba investičně mnohem zajímavější, protože já jsem se jednou uvědomil, když jsem viděl v, uh, nějaký video z nějakého slamu někde v Mexico City, kde neměli ani vodu, splachovací záchody, tekoucí vodu, nic, ale všichni měli satelitní uh, talíře. Jo? To znamená, jako podobně v ty Ázii, i v městě chudých v oblastech, je to, že každý má mobil. To znamená ty, ty um, jakoby projekty, které jsou postaveny na jakoby komunikaci přes mobil, prostě jsou tam perspektivně a tak dále. To znamená, v mé práci vlastně dneska mám jeden takový projekt, který jako mě mimořádně baví a kterému se snažím věřit, věnovat hodně osobně a to jsme získali od Česu mandát na modulární jaderní reaktory. Mm -hmm. A to je super zajímavé. To musím říct, že se to naučit, pochopit a tak dále je. Takže to mě z advokacie tohle vlastně baví naprosto nejvíc. To je zbytečná otázka, to je děsně složitý, ne? Asi nebo asi tak, tak já vím, tak, ale já, já to nebudu stavět. Jako my to to je musíme, my to, já to musím pochopit musím být schopen připravit jakoby právní cesty, jak si vybrat několik partnerů, že na světě je teď asi sedm firm, hmm. které jsou tak daleko, že hmm. v podstatě můžou žádat o licencování. Takže to musím do určitý míry pochopit, musíme vymyslet ten obchodní model a tak dále. Z mého pohledu jako strašně zajímavý. A jinak to jste fakt takhle, jako řekněme, investiční činorody, jo? Právě já, já mám, já akciový asi, trhy taky? Ne, ne, ne. Já, já občas výjimečně, ale já, jak jsem pracoval pro tu burzu, tak um, já, já, mám takový vždycky v hloubě duše pocit, že prostě ten kurz není ani o tom, jestli jsem o tom správně přemýšlel, jak nějaký DAF jde zprava doleva, já to nedokážu překonat. Ono to není tak jednoduché. Ty různí Buffettové jakoby ukazují, že, že, jako to tak úplně není, ale já to mám v sobě. To znamená, já mám asi 40 jakoby investic různě jakoby v, tomto, v tomhle. Občas něco, něco jako dělám přímo sám, mám Mám, mám, podíl v u Martina Tolara v Alzeonu, mám podíl ve firmě, která v Asii staví moderní digitální toaletní záchody, mám v Kalifornii podíl, co všechno malý podíly, vždycky půl procenta, procentu, já nejsem žádný manažer, Mám podíl v Kalifornii ve firmě, která vyvinula solární okna do skyscaperu. Mám podíl ve firmě, která kupuje ve Francii, skupuje síť laboratoří na, jako, na, na testování kůže, kožních kůž, kůžní, nemocí a tak dále. Jo. To znamená, to mám, ale majoritně se snažím najít firmy, jako je Enern po celém světě a dělat s nimi, protože to hmm. jsou odborníci. To a nepotřejmě. já tam jenom dávám peníze a občas, když mám tu možnost, což třeba dělám i právě s Pavlem Chua a s Edernem, jako s nimi přímo kofinancovat, jo, to znamená, koinvestovat. To znamená, oni když do toho fondu něco kupují, tak když když to přetéká, tak dávají možnost těm investorům, aby si sami dělali. Já jsem si takhle třeba koupil podíl v, v DocPlenaru, což je podle mě velmi úspěch. To je krásný success, nebo vypadá to. No, no jo, takže, takže tohle mě baví. Člověk tomu studuje a, a je to zábava. Kromě toho, že se chce podotknout, že t, půl procenta Falzonu, pokud by to Martin tohle, tohle trefil. ale Alzeon, rozumíte, Alzeon je jako jiný příběh. Alzeon, já jsem do Alzeonu klidně řeknu, jako by v prvním kole dal milion dolarů a to byl, to, byl, to byl dár v podstatě. Jsi to dostal ty akcie, ale když jsem tam šel, tak to bylo úplně mrtvý. Martinovi se nepovedlo dvakrát IPO a podobně a já jsem si říkal, že mě život... Umožnil vydělal hodně peněz, tak jednou něčemu pomůžu. Hmm. Pak jsem roka půl předpokládal v mém, že v mé Family Office, jsem to řekl té paní, co mi to zpravuje, jak to odepíše, že to má hodnotu nula, že to prostě je nesmysl, protože rozumíte, takových projektů byly no. desítky, jo, takový to, kdyby z toho náhodou něco bylo, tak to rozhodně není ukázka mé investiční geniality, protože mě přinesí dalších 15 projektů, nevím, abych si vybral to na no To je fakt jako mega složitý příběh, kde vlastně jestli ten Martin má pravdu tak je fakt jako, nebo ten jeho tým, že jo, to, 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 je jako taky je jediný na světě a on vám s tím nikdo ani neporadí, Takže, takže to, to bylo byl asi po roce a půl, jsem někde na obědě s panem, s panem, Primulou, bavili jsme se a bavili jsme se o nějakých lidech a on říkal, no, jediný Čech, který může někdy dostat Nobelovu cenu v této branži poslední deset let je Martin Toler, říkám, ten z Alzeonu. A on říkal, on říkal, no, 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 já říkám, tam mám půl procenta. A on říkal, že to je lepší než Amazon, jo. Tak tím jsem, <laughs> jako, tím jsem si jako všimnul, že to může mít jako perspektivu. Ale z mého pohledu, tak já nefunguju. Jakoby já si umím zanalizovat populaci v Indonésii, a když tam někdo chce stavět u, u nádraží a u obchodu digitální záchody, kde se platí kartou, tak si umím spočítat, že to dává smysl. Ale to tady, Tohle nemůžete. Jo, možná existuje pár doktorů, kteří dokážou uvažovat o tom směru hledání toho, ale já jako investor do něčeho takového nemůžu investovat. Do toho se dá investovat jenom matematicky, to znamená, že naberete hodně peněz, a prostě investujete do tisícovky takových firm. Jo? A pak to jako odstřelujete, jak narůstají ty přes presídový, sídový a mm. potom ty další investiční kola. Ale že by, říkám, já jsem už dostal, jak jsem o tom někde mluvil, já jsem dostal asi 10 nebo 12 projektů v, té, jako v této oblasti, abych do nich taky investoval. Jo? A pak jsem si říkal, chlapče, kdyby před tebe položili těch 12 projektů, jak by si z toho vybral zrovna ten on Nevybral, nevím. Jo, takže aby jsme zase nehráli, na, když to dopadne na geniálního investora, jo, prostě tak to nefunguje. A ty, a, ty, a ty investice, jak, jak, se třeba mluvilo o té Indonésii, to, to je... Teď jenom si to představme, to vy prostě sedíte, děláte si research a... Ne, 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 to tak to nefunguje a to, to, je blbost. Jo. To, kdo to dělá, tak jako skončí zle. Uh, musíte se stát součástí té investiční komunity. To znamená, já jsem mi začal vydělávat peníze, tak jsem mnoho let měl jenom fixinkami, Já mm -hmm. se investoval do fixinkamu, tím samozřejmě přišel po roce 8 od tu vlnu, ale já jsem si... A teprve, teprve, já vám řeknu třeba konkrétní příklad, že třeba jak jsem se dostal do Jižní Ameriky, kde jsem prostě nevěděl vůbec, že se k těm skutečně. Já vždycky, já mám rád Pavla Muchu Senernu, myslím, že to kluk, který tomu, co dělá, skvěle rozumí, a vždycky říkám, hledám po světě takový muchy po celém světě. A byl jsem ve Větnamu, tam mám nějakou investici a bavil jsem se tam s nějakým docela známou postavou investičního bankovnictví v Ázii, který sedí v Hongkongu. Říkal jsem mu tu moji strategii a on mi povídá, se jmenuje Max a on mi říká, jakoby, no moje první žena byla kolumbíka, nebo je kolumbíka, já mám syna a ten jeden, je, vede jeden z fondů známých prostě na Jižní Ameriku, jestli si tak tě spojím. Že? Jo? Takže nás propojili, jsme si konferenční hovor, mně se to moc líbilo, takže jsem tam udělal nějaký commitment. Zjistil jsem, že je to vlastně nejprestižnější jako venture kapitálové fond, který působí jakoby v, v, na tom jeho americkém kontinentu. No a oni v loni v září dělali v New Yorku v oběd tak mě tam pozvali a já jsem volal tomu Maxovi a říkal, Maxi, jedu do New Yorku na oběd s tím fondem, který si mi doporučil, budeš tady taky. On říkal, nebudu, já jsem teď ale prosím tě v Izraeli. Já tady mám investici v takovém uh, private equity fondu, takový dvě holky to vedou, skvěle to performuje, ty zakládají nový fond, budu tam dávat docela hodně peněz, nechceš se známit. Já říkám, jasně, když je takový doporučení, seznámil jsem se a dal jsem to věci tam taky. Jo, to znamená, já nevěřím tomu, že tady v Čechách jsem chytřejší než ty specialisté, ty lidi, co se tomu věnují. Já se spíš snažím najít, najít jakoby, ty říkám, ty, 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 ty pavly muchy ve zbytku světa. Takže to jde vždycky přes lidi. Ano, jednoznačně. A taky už dneska, já se snažím, teď teda jedu, jedu do, Braz, do, do, to, ne, do Brazílie, do, do Barcelony, kde jeden azijská taková. Takový azijský Blackstone, s kterýma spolupracuju, dělají prezentaci těch investic a snažím se tam jezdit, protože dneska už tam přijdu, tak vždycky dva, tři lidi znám, a mm -hmm. o něm čas něco poraději, to se jim povedlo a tak dále. V podstatě ve Francii byl prezidentem Valéry de Jesten, gest, es, přesně tu výslovnost nezvládám. A když se optali, jak se člověk stane francouzským prezidentem, řekla, musíte znát asi tři tisíce lidí. Jo? A podle mě to tak funguje všechno. Prostě v tom New Yorku je taky komunita lidí, kteří se znají, spolupracují. A v tom venture kapitálu i fondu v private equity jsou to furt stejný lidi. Je to pár tisíc lidí a postupně, když se v tom pohybujete a jakoby nejste family office a vlastně řeknete jim tam, já investuju svoje peníze, tak už jako jste zajímavý a postupně vám chodí různý doporučení a tak dále. To znamená, teď třeba mám investici, kterou dodělávám, říkám, já vždycky jsem tam jako mini u těch velkých. Jedna velká americká investiční skupina koupila dvě, dvě firmy, které opravují americké válečné lodě, které nejsou na jaderný pohon. Mm -hmm. no, spojila je, udělala z ní jednu, vystupujou, protože investoři chtějí peníze a prodávají to. No, a, a je možnost do toho investovat. Jo, to znamená, a to je přesně tak, byl jsem v Londýně, potkal jsem se tam s nějakou skupinou na nějaký valný hromadě, povídali jsme si, oni mi to teď poslali. Je to prostě tak, jak se dělá biznis advokátní, jak se dělá tady biznis, tak se dělá i na tom světě, to je úplně stejné. Spálil jste se nějak někdy výrazněji? Na tom Ještě zatím investic? ne, protože jako já vlastně první investici tohoto typu jsem udělal někdy v roce 2016, takže zatím se mi vě věci vrací. My teď v jedné té investici už jsme to máme ve, ve fázi, že to je vyvinuté a potřebujeme postavit továrnu, abychom to mohli prodávat. A měli jsme tam smlouvu, už to bylo hotové. Peníze byly na na konec roku a od ledna by měla se čí stavět a mělo by se jedna peníze toho nového mm -hmm. spoluinvestora, no a najednou inflace a tak dále. A ta firma z toho odskočila. A zažil jsem situaci, kdy mě chodil report, ještě 6 týdnů a jsme bez peněz. Jo. Naštěstí, Runway, ne, no, přesně tak. Naštěstí ve Spojených státech prostě Bidenova vláda schválila schválila ten velký zelený balík a ty incentivy samozřejmě pomohly. To znamená, situace se překlená, ale stane se to. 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 je otázka času, kdy prostě něco zhavaruje. To prostě. Hmm, hmm. A zatím, tady se mi to nestalo, ale znovu říkám, že to je 6-7 let, kdy já jsem jako na palubě. Já jsem ve spojitosti s váma, to je, to, je paradoxní, to je možná jako vlastně marginál, já si vybavím ta, rajčata. No ano, to je, rajčata jsou jediný příběh, který, který e, mám v Čechách, jakoby, a kde mám 20%, což je na mě opravdu. Jo, spousta kolegů. Polacuje s těma manažerama, oni na tom vždycky vydělají pár milionů, a ty, manažeři, ty, sto, nebo ty investoři ty stovky milionů a mají pocit, že to taky umějí řídit. Tak já vím, že nic řídit neumím, že řídit advokátní kancelář umí každý, koho neporazí tramvaj, jak říká Andrej Babiš. A tudíž, říkám, mé podíly jsou opravdu půlprocentní a tak dále. Toto je příběh, ze kterým, kterým za mnou přišel Vladimír Šmal před pár lety. Chyběl jim kapitál. Takže hledali ještě jedno partnera, já jsem si tehdy ten projekt snažil nastudovat společně s mojí šéfkou Family Office, která žije v Rakousku a vycházelo nám to podstatně číselně hůř, než oni nám říkali, hmm. takže vlastně jsem říkal Vladimirovi, tak já ti ty peníze půjčím za nějaký úrok a pokud se potvrdí ten váš obchodní model, tak to svičneme do equity. Což se ukázalo, jo? ten projekt je strašně povedený, hmm. i moji společníci jsou strašně moderní, to znamená, jakoby pochopili že energie budou, nebudou tak drahé, jak bylo, což byla anomálie, to, ale bylo rozhodně dražší, takže my jsme před dvěma rokama rozjeli projekt a vyměnili jsme světla za letky, čímž nám klesl, klesla spotřeba asi o 48 to znamená, že jsme byli letos jediná česká velká farma, která celou zimu vyráběla. Jo, to znamená, ten projekt je velmi povedený. A navíc teda, protože jako to je fakt strašně těžký, jeden z těch společníků, ten, ten Lukáš Rázl to řídí skvěle, to prostě musíte umět, to není zranda. Takže to je krásný projekt, musím říct, že se mi to moc líbí, ale já samozřejmě, já furt jsem takovej, já se ty země bojím, jo, jako když se pám na ty dějiny, tak já furt mám jako pocit, že bych měl mít, jako ta aktiva tak udělaná, abych tak mohl vzít batoh a přeběhnout přes tu smavu, než tam zase postavějí plot, no. Hmm, hmm. Toho se nezbavím. To je možná, v mý generaci všichni takový nejsou, ale nejsem jediný. Každopádně hezký, hezký příběh o tom, jak může být dobrý konvertibil, nebo konvertibilní půjčka. Ano. <laughs> já jsem v některých z vašich rozhovorů, teď nevím, jestli četl nebo slyšel, to si nepamatuju, že jste uvažoval, že byste s tou advokací seknul. Už. Ano, ano, to je pravda. No. A proč jste si to rozmyslel a, a co byste dělal? Ano, dělal bych tady... Tý. Dělal byste tohle? investice, to stoprocentně. Rozmyslel jsem si to proto, protože jako já jsem, já strašně osobně dlužím celému tomu mému týmu já jsem jim taky ty podíly chtěl darovat, já jsem jim je nechtěl prodávat, ale oni mě prostě přesvědčili, přesvědčili že bez mě nejsou schopni dělat tu advokací na této úrovni, na který mi dělají, a že by to pro ně byla větší ztráta, než když dostanou jako potenciální šanci, jako mít větší majetek nebo mm -hmm. dělat víc peněz. Jo. To znamená, já jsem k němu vždycky absolutně lojální, protože oni byli lojální ke mně. Takže jsem hold prostě. Musím, že jsem to teda tlačil hodně na krev. Jsem říkal, vám to dám do likvidace, když si to nevezme a tak dále. <laughs> okay. ale, ale oni vydrželi a já jsem se zlomil, protože jako oni jsou pro mě ta největší kvalita. Jo. Já mám všechny ty lidi tam, že u mě začínali všichni jakoby jsou tam desítky let, a ty klíčoví lidi jsou odborně strašně dobrý a lidsky jsou to charaktery. A to je. Víte, jakoby když dobrý advokáta máte tím, že není hloupej a dáte mu dlouhodobě možnost dělat dobrou práci. Ale co málo to zapomíná, musí to být hmm. taky dobrý člověk. Jo, a tohle jsou dobrý lidi. Jo, to já už za ty 10 let poznám a hmm. proto jsem k ním byl lojální. A... Víte, zmíte, já nepracuji za lektorem, co jsem pracoval, takže já tam takhle můžu fungovat do smrti. Ten můj problém je ta sekundární odpovědnost. Jo? Prostě oni to celý dělají sami. Umějí to stokrát líp než já. Ale když, je když ještě něco, může jít za mnou. Ale za mnou už jenom ta zeď. Jo, jako to nosíte v hlavě 24-7. Prostě i když to neděláte, vlastně o řadě věcí nevíte, vlastně by se to zdaleka neuměl, jak oni, tak oni přece jenom ještě, když se něco stane, nevědí si rady, se zvednou, Zavolají mi, říká, máš na mě čas, jo, ale já už mám za sebou jenom tu zeď. <laughs> já to řešit. A to je odpovědnost, která tíží. Takže ten moment logicky nastane, kdy už ji nebudete prostě chtít. No, Zpasej. jako ano, já si to říkám. Teď mám, teď mám nájemní smlouvu na tři roky a tak dále, ale na druhé straně říkám, já k ním mám jako vysokou lojalitu, oni všichni mají děti na školách a tak dále, takže vlastně nedokážu na to odpovědět, jak se zachová za to dva půl roku. Rozumím. Jo, to je, to je, kdyby mě ty lidi, kdokoliv z nich něco zásadního proved, tak by to bylo snadný. Jo, já samozřejmě v té generaci v podstatě už zbývalý, už zbylo jenom pár lidí, jako všichni ty, ty kluci z těch Cliffordů, Alan Overy a tak dále, jsme se potýkali, jsou všichni pryč, v důchodech, odešli, nebo já nevím co. Já tady tak jakoby přežívám, že jo, prostě Jirka Balaštík z KHB a tak dále, to je všecko pryč. Já to jako takhle přežívám, ale na druhé straně vždycky v těch kancelářích se dělí různé divné věci, my jsme měli prostě strašně dobrý lidský vztahy vždycky, vždycky ke mně byli absolutně lojální, v že se mě nestali, mě někdo podved, něco ukrad, hmm. že by vynesl informaci, nebo že by se něco vykašla, že by tam byl nějaký průser, protože někdo tomu nedal, co bylo potřeba. Já jako zase se nemůžu tvářit, říct, víte, bylo to fajn, jakoby. Já jsem jim řekl, že oni nemají podíly, že jo, to ta kancář je moje, hmm. ale já říkám, já tady neumřu a já vám ty podíly potom dám, nemusíte si je kupovat, jo. Ale jim to takhle asi vyhovuje víc. No. Já jsem způsobem taky štěstí, jak jsme se bavili o roli toho štěstí, že jste tím projel. No, Ale tak já jsem, si, já jsem si tu hodnotu té lidské kompetence a kvality a slušnosti jakoby uvědomil docela dávno. A tak jsem si ty lidi taky vybíral. Hmm. Jenom jsem si myslel, že když jim to pak jednou nabídnu, tak potom skočí. No. Hmm. Hmm. A to tam jako tak úplně jako by nebylo. Já myslím, že máme furt nějaké nabídky z těch mezářních kanceláří, to, to jako by prodat, ale to už v roce 2008 Monza Matějček mi říkal, já půjdu do Londýna, uděláme s tebě jedno ze, stoup ze sta partnerů, a ten case a koupíme tě a tak dále. Mm -hmm. Ale k tomu právě patří to koupíme tě, jo, já, já bych nedokázal pracovat v systému, jo? a vlastně nikdy nikdo neříkal, my to koupíme a můžeš jít zítra domů, jo to jako já si umím představit, že bych žil ve velké struktuře, být třeba omezenou dobu. To prostě je, já to neumím a nedopadlo by to dobře. Já jsem se vás několikrát během toho rozhovoru ptal, jaký někdo je, Fůl, no. mě to zajímalo, tak že jste člověk s názorem, to asi vidí všichni, no, minimálně ty, co mají Twitter. Uh, jaký jsou Češi podle vás obecně jako národ? To je jako zajímavý, to já si vždycky říkám, Uh, víte, mo moje, moje rodina, já jsem k Čechům relativně skeptický a moje rodina se nám jako i tomu strašně zlobí. Jo. A já vždycky říkám, ale ty komunisty nám nikdo v, jakoby, uh, v tom roce 1948 nepřived. My jsme si je v roce 1946 zvolili. Jo. Hmm. To a vždycky říkám, měli jsme komunisty, protože jsme pitomí, nebo jsme hmm. teď pitomí, protože jsme měli komunisty. Jo. Já jsem. Já jsem po roce 89 si vytvořil takovou teorii, že nás čeká jakoby um, osud východního Švýcarska, protože když se, že dějiny se opakují. A když se podíváte na první republiku, tak my jsme byli průmyslově nejsilnější část rakouské, Rakouska-Uherska, moderní, prozápadní, měli jsme demokracii, která sice byla jakoby nacionalistická, ale funkční, na rozdíl od Maďarů, od Poláků, kteří nikdy žádnou demokracii v podstatě neměli, takže jsem si říkal, ono se to bude opakovat a bude nám dobře. Pak začalo trošku sypat jakoby volbou prostě například toho Miloše Zemana, potom i toho Babiše a tak dále. Jsem říkal, kde je chyba, jako, co se stalo. No a Mirek Motelek mi jednou ukázal takovou tabulku deseti nejúspěšnějších podnikatelských, finančních a průmyslových skupin za první republiky. A kromě skupiny Živnobanky a, a, a Bati, tam v podstatě byli sami Židé a Němci. Židy nám vybili Němci a Němci jsme vyhnali. A podle mě jsme tím přišli o docela zásadní část naší ekonomické elity kontaktů na, na západního světa a vlastně moderního podnikatelského myšlení. A tohle tak, že to mě docela vyděsilo. A pak už hmm. jsem si říkal, že ta budoucnost, jestli bude východní nebo západní, začala být 50 na 50, což si myslím, že je pořád. Kdy to do výzkumu veřejného mínění, tak takovej ten, ta podpora dezolátu je furt tady majoritní. To prostě tak je, ta světlá strana nemá ani půlku. Hmm. A a jednou jsem to vyprávěl nějakému kamarádovi na obědě a on teda s tím nesouhlasil, hádal se se mnou, ale pak mi řekl, um, uvažuješ jako Tony Judt v roce 96 v té eseji Velká iluze. A tak jsem si to tak jsem si to sehnal mm -hmm. a přesně to tam říká. On to teda směřuje ke Evropské unii, říká, východní země by nikdy měly přijat i do Evropské unie, nepatří tam. Výjimka je možná Československo, je Češi, ale tam je taky pravda, že jako tam byli ti Židi a Němci. Přesně to, co jsem říkal, že A když je tam vezmeme, tak je postupně se nebude muset vyhodit. Jo. To znamená, jako já strašně chci věřit, protože já jsem se narodil tady. My jsme byli se synem, my byli ze synem jednou v LA a chodili jsme, chodili jsme po těch studiích, jo, jako by uh, filmových. A přesně jsme byli v tom, co, co uh, vyrobil Harry Potter a tak dále, to bylo super. A pak jsme byli v Warnerech, který se specializovalo hodně na televizní seriály. A kromě přátel, friends jsme tam žádnej neznali. Takže jsme tam celý den se nudili. Protože jsme s těma Američanami neměli nic společného. Tím si říct, že já patřím sem, to znamená, já bych byl strašně rád, abychom se tím východním Švýcarském stali. Ale, ale mám z toho obavu. Hmm. To je moje vidění. Protože vlastně, podívejte se, uh, elity se vytvářejí na základě hodnot běžného člověka. A my, Češi, Sice se hlásíme k západu a tak dále, ale máme v těch dneska kulturních válkách a v těch jakoby... A já třeba rozumím, proč Americe jakoby je takový problém s rasismem, protože Amerika je plná rasismu. To mi říká, kdo chce, co chce. Já tam jezdím, mám na studiích, jo. To prostě se tady vysmíváme, to prostě tak není, to je země, kde být černý je fakt jako problém, jako jo. To je jako... A to, to jakoby kdekoliv, jo? to, to jakoby podle mě není sranden, možná chcete něco říct. Ještě, ještě ono mě právě napadlo, jak jste zmiňoval to, ale no tak e, to, to, je, mluvíme o tom, kde to je, jaký, jak jsem nechtěl procházet, já jsem navštívil jako v posledních letech uh, Spojených státy, zejména teda tyhle metropole, no to je teda quite something. To Jasně, to, ale to, tak ta jako by, jo, jo, to, jo, jo, to, takže, je asi něco. no, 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 to znamená, jo, ale, ale prostě my máme, na, na, na postavení žen, na energetiku, na všecko, my máme na ně východní názory, ne ty západní. Tady většinově máme východní a já mám prostě strach, že tahle kulturní jakoby majorita to nakonec přetlačí tím špatným směrem. A podívejte se, kde je Maďarsko, kam směřuje Slovensko, kde je Polsko, to jsem zvědav, jak to tam na podzim dopadne. Hmm. Pak už zbýváme zase jenom my, jak za ty první republiky na vlásku celý, takhle, když, když si ano. uvědomí. přesně tak. A, jsem tady měl nachystanou, to je dobrý, poslední otázku. Co, co byste změnil v Česku, kdybyste mohl? Legrační to tomu. Na, na to, mít. jako, jo, že bych měl říct občany, jo, ale... <laughs> ale... Víte, co bych změnil? Aby, aby bohatý lidi ví, jako, a ty opravdu, kteří se v tom světě vyznají, ne, tu, tu, tu partu těch jak říkáte, nových peněz, kteří mají dobrou vůli, ale jsou krajně naivní a podle mě si vůbec jako neuvědomují radu souvislostí, tak aby ty, kteří ty peníze mají a kteří už tomu tady to rozumí, aby začali být k té zemi mnoha víc lojální. To, jestli bych mohl změnit, to je pro mě největší zklamání, protože mnoho těch ultrabohatých lidí vlastně vzhlíží k východu, vzhlíží k k zlíží k nedemokratickým režimům a vlastně by se jim líbilo mít tady nějaký Bělorusko. To je to, co mě děsí, musím říct, a co oni o tom nemluví a média se k tomu nedostanou nebo se neodvažují to říkat, ale, ale to si myslím, že je největší problém. Víte, ty politici, být politikem je fakt jako složitý a furt balancuje na špíšce jehly. Ale tyto lidé mají spoustu možností a podle mě jsou často docela velcí nepřátelé té stávající liberální demokracie. To je pozoruhodná mesičná na závěr. Tak já budu doufat, že najde, najde adresáta. Nebo adresáty. No nenajde. A... <laughs> ne, tak nenajde. Ale chtěl jste říct, co bych si přál, tak by přání většinou nebývají vyslyšená, ale, ale mám tu potřebu to říct, protože vím, proč to říkám. To byl advokát Radek Pokorný. Já moc děkuji za rozhovor a ať se Děkuji za pozvání, snad jsem vás příliš oslovil.